Tak ahoj, zase vás vítám u trošku jiného videa. Dneska bych vám jenom chtěla ukázat v krátkosti, co mám zase rozpracovaného, jak jsem na některých obrázcích pokročila a možná i něco, co mám dál ještě v plánu. Uvidíme, jak to video bude dlouhý, jak co mě ještě tak nějak napadne. Zase, ať máte něco jiného, než jenom malování a listování a tak, no. Takže v něhyplných červnostech mám rozpracovaný tento obrázek. Už jste ho mohli vidět na jednom z minulých videí. Tam jsem měla jenom kousínek. Každopádně teď už vidíte takový trošku pokrok a vidíte, že mě tam zbývá v podstatě jen nějak vymyslet tu noční oblohu s tím, že kolem té hořící svíčky bude jakoby osvícená a tady pak ještě doladit nějakých pár těch drobností, jakože v tom budíku a na té víle. Jo, a tady pak ještě takhle maličkosti. To už je taková jakože otázka chviličky. Jo, tam jenom fakt vymyslím to pozadí. Já si myslím, že na to nejspíš vezmu křídu a udělám to pozadí křídou. To bude asi možná tak nejjednodušší, nejrychlejší. Nechce se mě to úplně jakoby dělat pastelkou, jo, takže to ještě musím promyslet a ty drobnostky, to už je brnkačka. Takže takhle vypadá posun na obrázku. Jo, a teď mě tady utíkají všechny pastelky, které jsem si tam jakože založila, aby se mě nepostrácely. Já si to do toho vždycky musím jakože založit, protože pak, když se tam nenechám, tak zapomenu ty odstíny, kterýma to bylo, a když je nemám nikde poznačený, tak je zle. No, další obrázek, který mám rozdělaný už trošku díl, je tady v Zemli a snova, tady ta dvoustrana. Můžete vidět, že jsem pokročila malinko jen tak jako na té trávě. A tady, jestli vidíte nahoře, takhle, to fialkovo-růžový, tak tam vlastně už začínám dělat ty obláčky. To jsem vám říkala, že bych chtěla použít takovou nějakou barevnou kombinaci, takže tam prostě jedu tím růžovo-fialkovým odstínem a chci je mít takový. No. A to bude teda jako práce ještě na díl, protože udělat postupně každý to stébelko, a teď je ještě vlastně tady v té trávě zatmavuju jakože nejdřív černou to pozadí a pak přesto dávám ještě ten odstín takové tmavě olivově zelené, aby to jako udělalo tam jakože tmavý takový nějaký houští. Takže to je taky taková drbajda v tom. A jde to tak nějak pomalu, hlavně ty stébílka mě tak jako nebaví dělat nějak díl, takže já vždycky udělám tak 3, 4, 5 možná a kousínek toho pozadí a
a jdu od toho, no. Ještě potřebuju fakt promyslet na ní ty odstíny. Vím, že jsem vám říkala něco, že tam budu slaďovat nějakou červenou v kombinaci se zlatou nebo se žlutou. Trošku mě to tam tak jako láká ty odstíny použít, takže asi se toho chci tak trošku držet. Uvidíme ještě, jak to bude celkově vynikat, protože pak budu muset vymyslet tady ty velké kytky, že? Zase, aby nesplývaly úplně s tím jejím šatem, co má na sobě. No, takže to bude ještě na díl. No, ale malý posun tam je. Ještě tam přidám i nějaký odstín speedpenu, to rozhodně. Jo, protože tam používám vlastně na ty tenký traviny, tam používám pitpen, takže tam určitě přijde i další. No, Vevert koupil, to jsou takové rychlovky, co já tady používám, jenom vlastně ty lihový markery z Actionu. Tak jsem si tady začala tu holčičku. Asi si čte nějaký hororový povídky. Takže zatím je tak jen kousínek tady hotovej. A to já už tady, když dělám vlastně s těma markerama, tak to já beru ty odstíny už podle toho, jak mě to napadá vyloženě v ten daný okamžik. Takže to je taková jednoduchá rychlovka. No. V Dreamworldu mám rozdělaný obrázek. Tady ten malinký. Používám tady pastelky Colorino Artist. A jsem mile překvapená i z toho, jak tady ty pastelky pěkně chytají. Jo. Nemusí se na ně nijak tlačit, třeba tak, jak jsem to měla u předchozích, třeba když řeknu Bronzil Expression, nebo i možná ty Krelanda. A jsou tady docela fajn, no. Takže taky jenom kousínek začatej. Ale to nebude nic těžkého, to je v podstatě malý obrázek a jednoduchá záležitost. Já si vždycky takhle něco jakoby v mezičase, když třeba na chvilku odložím omalovanku, kterou mám rozpracovanou a chci vzít něco jiného, tak já si vždycky vezmu další omalovánky, něco si tam tak jako zlehka rozkreslím, ale snažím se tady ty malé obrázky, jakože který rozdělám, dokončit co nejdřív, jo. No, další rozdělaný je Ve hře o trůny. Je to jeden z těch obrázků, o kterým jsem vám taky říkala už minule. A je to tady ta ohnivá rudá dáma. Jo. Zatím teda jsem začala jenom ty vlasy a pleť. Mám tam. Snad to vidíte. Vzala jsem nakonec teda taky pastelky Colorino Artist. A musím říct, že tady fungují fakt krásně. Už podle toho kousku, co jsem začala, úplně jsem byla překvapená z toho, jak vlastně chytají a jedou po tom papíře a pouští pěkně ten pigment. Takže jsem zvědavá na celkový ten obrázek. Trošičku mám dilema z toho, jak vlastně to tam celý jakože pojmout, jo, protože ona, když má být rudá, tak jako já nevím, no, jestli jí mám udělat šaty taky rudý celý,
Ale to mě potom jakože splyne s tím kouřem, že jo, ona má na rukou a tohle to všechno okolo jako, ne kouř, ale oheň asi, takže tam musí být nějaký ty odstíny červené a žluté a já nevím. Úplně se mně jí to nechce dávat i na ty šaty, takže možná šaty jestli je spíš víc nepojmout v odstínech, jako budou ty vlasy její, no. Nebo možná tmavší ještě. Nebo dát jenom jakože fakt hodně tmavý odstín červené a ten oheň na pozadí zesvětlit hodně tou žlutou do té červené. Já nevím, prostě ještě úplně. Začala jsem ju a jsem na ní zvědavá. To je ten můj problém, no, že já někdy ty odstíny nepromýšlím jakoby úplně detailně dopředu. Vždycky si jen tak řeknu, jakože co tam asi chci mít a zbytek tam doplňuji fakt průběžně a postupně podle toho, jak se mě to tam zrovna hodí. No, korejský roztomilostí. Tady jsem moc nepokročila. Vlastně jste měli možnost vidět, kousek jsme spolu dělali na videu a já jsem je vlastně od toho, co jsem to s váma točila na to videjko, tak jsem je vlastně v ruce neměla. Takže tam je to zatím jen tak, jak jste viděli na konci videa. Jo. Ale určitě se k ním dostanu. No. Další, kterou mám rozdělanou teď čerstvě, je obrázek v Rhapsody. Tady jsem si začala tady tento obrázek, tu myšičku v dešti. Takhle vám to musím ukázat, protože jak jsem svítí přes ty žaluzie, i když mám mírně sklopený, tak to hodně osvětluje. Zatím dělám jenom tu oblohu, s tím, že vlastně je tak nějak částečně tady ten kousek udělaný. Já jsem si na to pozadí vzala 2 metalické odstíny od Guanghui. Je to taková tmavě modrá a přesto ještě půjde šedá a chci udělat fakt jako to nebe, aby bylo takový jakože zamračený, šedivý, deštivý, takový matný, tajblový. Takže prostě proto ty odstíny metalický, aby to tam udělalo i takovej trošičku ten efekt. No, takže zatím jenom takhle a až budu mít vlastně celý to nebe hotový, tak podle toho teprve budu ladit ty ostatní co jsou tam ty motivy, obrázky a no prostě ty další odstíny do toho. Teda mám dneska zase výřečnost. To je jako někdy je to fakt jako, že hrozný, než člověk se tak nějak při tom natáčení vymáčkne. Já úplně přesně v hlavě vím, co vám chci říct, ale v průběhu toho, jak se zamýšlím nad těma obrázkama a jak vám to všechno chci sdělit, tak pak nenacházím ty správné slova, až bleptám tady. No, další obrázek je tady v té popelce. A tady už teda jsem začala ten obrázek, kde mám v podstatě hotový takhle
to noční nebe, takhle ten nějaký popínový porost na tom plotě a začala jsem si strom s tím, že vlastně tady mám tady je ten holoubek, co sebou přilítá a přináší spoustu těch hvězdiček a těch třpitivých takových těch mlhovinek okolo toho mezi tím. Jo, tak toho už tam mám tak nějak naznačený. Ještě to budu tak nějak v průběhu dolaďovat. A tady mezi těma listama toho stromu jsem dala takovou jemně růžovou, protože já mám i tady vlastně v tom mračnu. Jo, mám tam takovou jemně růžovou mlhovinku a nevím proč, ale prostě jsem ho tam potřebovala. Takže to je tam proto. No a potom budu tak nějak postupovat dolů až k samotné té popelce. S tím, že popelce budu dělat ty její šaty, co ona má na sobě, ty špinavý. Tak ty udělám ve stejné barvě nebo v podobných odstínech jako to nebe. Jo? A používám tady pastelky Dedra a musím vám teda říct, že na to, jak jsou ty pastelky tvrdý, tak tady chytají úplně suprově. Jo, vidíte i, jak pěkně to překrývá ten grayscale na to, že je teda tmavší, sice to není taková příšernost jako na tom předchozím obrázku, který jsem vám ukazovala, ale krásně chytají a krásně ten celkový obrázek vystupuje, aniž bych na to musela nějakým způsobem moc tlačit. Já jsem měla strach z toho, že když jsou takhle tvrdý, takže tady vůbec nebudou chytat, ale oni jsou tady úplně super. Jo, takže mě teda mile překvapili. Jo, takže já takhle jsem začala další obrázek v popelce. No, co dál tady máme? V podstatě poslední omalovánka, kde mám už rozmalovaný obrázek, je Color My Dreams 2. Je to takový halloweenský obrázek. Je to taková sranda. Taky jsou ty omalovánky grayscalovaný, je to tam i jakože tmavší ten grayscale a opět tady mám teda pastelky Dedra a podívejte sami, jak krásně i tady na tom obyčejným, protože to je 100% pro Amazon, jo, jasně. Jo, takže amazoniácký papír a úplně pěkně tady chytaj. Nevím, jestli se mi to fakt zdá, že jako jsem vybrala správný odstíny a tak pěkně to překrylo, ale první čmárnutí těma dedrama tady v té omalovánce a už teď to vypadá suprově. Jo. No ještě teda nevím, co si tak jako úplně počít tady s tím. Jakože jasně, spodek boty mě to trošku evokuje, jakože je to nějaký prostě z nějaké dýně vydlabaný, jo. Tady by měla být nějaká kočka, takže tam možná, já nevím, jestli nepoužiju nějaký odstín s černou a s šedou třeba, ale tohle už je jakože lepka, že jo, a asi kostra. Takže teď mě řekněte, co s tím. Já prostě, no nevím. Takže jestli
to udělám tak, že pojmu ten spodek, jakože je to dýně, tak tam určitě budu potřebovat nějakou oranžovo-žlutou něco a v tom případě to už nahoru nepotáhnu s tou oranžovou, ale nahoru bych asi nejspíš vytáhla jenom žlutou a zkombinovala to s nějakým odstínem nějaké úplně jemňoučké něčeho, nebo fakt udělat jen jakože žlutou a pak ty světlejší místa přetáhnout jen jakože bílou, nebo jako já fakt nevím. Jo, takový, oni jsou to prostě kosti, ale jako mně se nechce dělat ty kosti bílý, že jo. Takže tam budu potřebovat se asi trošičku zamyslet, no. Jinak je to naprosto skvělá omalovánka, tady ty motivy jsou úplně bombastický, jako jo, tady třeba je to jasný, tam jako v žeodýně bude oranžovo-žlutá nějaká, koště, tam vezmu nějaký odstíl tmavé a světlé hnědé do toho. Tady jsem nejdřív nevěděla, co to je, ale pak jsem došla k závěru, že jsou to sladkosti podle toho lízátka. Takže nějaký pralinky tady a tady nějaká lékořice, to jsou nějaký asi barevný fazole, takový nějaký, no do toho ti pavouci, jako je to úplně super obrázek, jo. No. Teď ono by možná chtělo, aby jakože to pozadí bylo nějakým způsobem zatmavený, takže já přemýšlím, jestli pak nevzít třeba jenom nějakou hodně tmavou křídu a třeba to jakože jen tak zjemně zatmavit, aby na tom potom pěkně vynikla ta pavučina, když to vezmu třeba s bílou gelovkou. Jo, je to takový zvláštní, no. Toto určitě udělám jakože osvícený, protože tady, že jo, měsíc, září, úplněk, takže tady to bude chtít nějaký hodně ozářený okolo toho, tam jako do toho zbývajícího samozřejmě už přijde něco tmavšího. No, jsem na to zvědavá. Hlavně já vám tady vykládám nějaký jakože nápady, které mě k tomu napadají teď a já ve finále stejně až zase budu na tom obrázku pokračovat, tak já už pak zase budu přemýšlet trošku jinak a udělám tam zase nějaký věci jinak, takže to ještě než to bude hotový, tak to je možný, že to ještě 100krát změním, jako jo. To je taková sranda se mnou, no, v tomhle. Protože já si to nikde nepoznačuju, že jo, tady to, co vám řeknu, tak nějak do toho videa. A jsou to vždycky takové momentální myšlenky a nápady a pak při tom samotném malování si řeknu, že nebo přemýšlím a už mám takovej ten ale ono by tam nebylo špatný ani tohle. Jo, a už zase přemýšlím jiným směrem. No. Takže to bylo to tak asi nějak poslední z toho, co mám rozmalovaný. A teď ještě, protože tady máme 23 minut, tak ať to nemáte úplně tak jakože krátký, tak já se na vteřinku odmlčím a nachystám si omalovánky, které mám ještě na hromádce a ukážu vám, co za obrázky tam mám v plánu. Jo? Tak chvilinku. Takže můžeme pokračovat. Já jsem si tady připravila ten zbytek z té obrovské hromádky, kterou mám tak jakože vytaženou po ruce a ze které postupně beru omalovánky tak, jak jdou v pořadí.
to, co teď teda zmiňuju, jsou obrázky, které ještě nemám rozpracovaný, ale už vím, který obrázek, nebo mám představu, který obrázek tam bude jako další na řadě, tak ty vám tak nějak jako zběžně ukážu. No, ve Fantastische Smalbuch, vy víte, co mě sledujete, tak víte, že já jedu postupně, takže tady mě čeká tahle dvoustránka. Už se na ňu těším, protože už teď vím, že opět to budou pastelky Magic. Mě tady ty Magicy neskutečně baví a tak suprově tady chytají. Člověk nemusí ani nijak extrémně stínovat, nic podobného. A víte, že v podstatě ten obrázek dopadne skvěle, ať už bude jakýkoliv. No, takže tady tento, budou tam teda ty Magicy. Je tady zase teda milion schovaných blboustek, jakože takových kravineček, jo, v tom prostě, který tady postupně objevím. Ale bude to super. Co udělám potom s pozadím? No, na tu oblohu já tam dám pak nějakou křídu. 100%. Jo, takže to je obrázek, který mě čeká tady. No, jako určitě vám neřeknu, jako jestli to bude tento měsíc, jako v listopadu, protože viděli jste, kolik obrázků mám rozmalovaných a jako možná je rozmaluju, ty, co vám teď ukážu, ale nebudou rozhodně nebudou dokončený v listopadu. V Kirbyho mýtických světech, nebo v mýtickém světě, mě čeká. Tady tak jedu po pořadě, že jo? Takže tady to bude jednoduchý, tady bude dvoustranná, to bude šílený, ale když jsme u toho, tak já budu asi postupovat stejně jako u těch předešlých. Zase bych chtěla udělat to pozadí těma třpitivýma akvarelama. Jo, takže semka určitě do té části nějaký světlejší odstín. A tady, protože vybuchuje sopka, tak tam to bude chtít zase nějaký ten měděno-zlatý, něco takového. Jo. Vlastně ona nevybuchuje, on z ní asi vyskočil, že? Nebo co? Ten ohnivec nějaký. No. A zbytek teda to pak už uvidíme. To už pak bude nějakýma pastelkami. Tady na to pohoří s tou sopkou, no na tu horninu okolo, tam bych asi zase dala Magic pastelky. Protože tohle se mi strašně líbí, jo, to, co oni ty Magicy dělají. Tak něco podobného bych chtěla dostat i sem, na tyhle ty kopce, nebo co to je. A zbytek pastelka. No, nějaká, ještě nevím jaká. Jestli to udělám zase celý úplně Magicama, nebo jestli sem dám nějaký jiný druh pastelek. To se pozná. Ale teda to bude sranda, jako pohrávat si s těma milionama těch hlaviček, co tady má, jakože chapadláček, na každý má draka. No, možná, že se mrknu jen tak jako pro inspiraci třeba na Pinterest, ale já stejně, i když se jakože někde kouknu,
tak já si ty odstíny pak stejně upravím podle sebe a spíš mě jen zajímá, jak ty obrázky vypadají potom jakože hotový. Jo. Takže pozadí a spodek máme jasný. No a samotný ten drak, nebo co to je, tak to už se potom pozná. To už pak nějak bude. No, v Magical Garden bych chtěla taky udělat další obrázek. Tam už jsem vám minule zmiňovala, že to, co mě čeká, je tady ta hloupost. A já jsem vám říkala, že asi nejspíš vezmu nějaký ten zdobící papír a prostě to něčím jakože překreju a prostě to schovám, protože mně se tohle nelíbí. Tady to bude snadný. Jo, tady určitě vezmu, abych vyzkoušela i ty Dedra pastelky, tak je vezmu tady. A na pozadí jako takový buď vezmu inkousty, nebo dám jenom křídu. Jo, to už taky uvidím, ale možná spíš jenom křídu. Jo, to bude takový jednodušší. A toto jakoby, ten styl té kresby se mně ještě fakt líbí. Jo, ale tohle, no to je... Co s tím, no. Takže toto tak nějak dopadne. Další obrázek, který mě čeká, bude v Grayscale Magical Castles. Tam taky jedu postupně. Takže tentokrát už to bude tady o tom obrázku. Jo. Myslím si, že to nebude zase nic složitýho. Trošičku si zase pohrávám. Pardon, teď jsem zase zívla. Trošičku si pohrávám s myšlenkou, že protože jasně toto bude všechno zelenou, že? Protože to je jakože ten strom, ale já bych tam chtěla dostat i mezi to trošku něčeho takového fialkového, růžového, něčeho. Toto tady ono to trošičku působí, kdyby to byla mlhovina nějaká, která jde přes ty větve toho stromu, takže možná to udělám tak. No, asi jo. A se zbytkem už si tak nějak jakože poradím. To nebude nic těžkého, vezmu 2 nebo 3 odstíny hnědé a budu je tak jako kombinovat. Na některé ty části dám ten světlejší, na některé dám tmavší, strom udělám tmavší, že jo, a ale tohle dole je vtipný. Ono to vypadá, kdyby to bylo úplně jakože světlunký. Takže buď to budu muset udělat takový ozářený, jakože je tady lampa. No, je to takový zvláštní tady dole. Taková spletice. Nevím čeho. No jo. Takže to bude další obrázek. Tady ty obrázky člověk nesmí moc zkoumat. Jo, jak to moc zkoumáte, tak vidíte ty nepřesnosti toho tisku, toho, jak je to fakt dělaný přes tu nějakou počítačovou
nebo přes nějaký ten počítačový program. Takže se tam musí tak nějak improvizovat. No a ve Flower Ear mě čeká ten obrázek. Přestože to vyloženě není jakoby ještě asi braný z toho, že úplně podzimního, tak já tam asi spíš už budu chtít zapojit nějaký ty podzimní odstíny, no. Jakože jasně, ještě tam nechám nějakou tu zelenou, ale už do toho přidat nějakou jako žlutou, hnědavou, něco červeného. Jo, aby to už tak jako trošičku připomínalo ten podzim. Přece jenom, když padají ty kaštany, tak ono už i ty listy nabírají takový to zbarvení, že jo. No, tak jsem na to zvědavá. Je k tomu ideální doba na tu motivaci, když člověk koukne z okna, tak vidí ty zbarvený listy a toho všeho, tak jsem zvědavá, jestli se mně podaří trošičku i tady to nějak zakombinovat. No. A zase mám takovou jakože tendenci dát tam dozadu trošku do toho pozadí nějaké červené, oranžové, něčeho. No, jsem zvědavá. A teď tady zůstávají ještě 3 omalovánky. Nevím, jestli a vůbec stihnu tento měsíc do nich čmárnout, abych tam ten obrázek aspoň začala. Ale tak jsme na začátku, tak bych ještě mohla eventuálně. Každopádně tady si úplně nejsem jistá, který obrázek budu chtít udělat. Buď to bude tento, jakože fakt tak nějak podzimní, a nebo, protože tady už nějaký obrázky mám hotový, což by mě pak zůstával tady ten, jo, už na řadě. Takže jak už jsem říkala, to záleží podle toho, jestli to bude tento měsíc, kdy na ně přijde ta řada. A když by ne, a bylo by to až v prosinci, tak, nebo ke konci listopadu, tak už bych spíš sáhla tady po tom obrázku. Jo. Že už by to bylo takový víc směřující k těm Vánocům. To už jsem vám říkala, že letos nemám v plánu moc těch vánočních obrázků. Jo, ono je to takový, jako nemám celkově moc náladu. Vyndala jsem si i omalovánku Gothic. Vy si pamatuješ, takže kdysi jsem dělala v ní tady ten obrázek s těma duchama. A tady po pořadě úplně nejdu. To byl jediný obrázek, který tady vlastně mám v té omalovánce. Takže jsem si říkala, že buď pak půjdu od začátku a vezmu hned první obrázek, anebo si tu omalovánku prohlídnu a uvidím, který obrázek vyberu. Jo. Ono je to takový, tady je dost hodně těch čarodějnic. A já bych spíš radši víc těch duchů. Jo. Takže jestli třeba zkusím tenhle, nebo něco z těch dalších. Já úplně, fakt tohle to nemám úplně rozmyšlený.
jakože úplně nevím, jak tam má zapadat tady ten, jakože u něho je napsáno Frankenroch, jo. Ale úplně se mě tam tematicky nezapadá mezi ty duchy a čarodejnice, no ale tak je tam. No, tady to prostě budu muset promyslet, co vyberu. No, je to takový. Když já jsem si jako říkala už dávno, že bych v těch omalovánkách, které se mi fakt líbí, chtěla tak nějak postupovat, jakože po pořadě, od prvního obrázku postupně, ale ono prostě ne všude to jde, takže tady, konkrétně tady v této, až na ňu přijde řada, jakože to bude za chvíli, si myslím, tak budu muset fakt jako pěkně vybírat a listovat a popřemýšlet, který ten obrázek vezmu. No a poslední omalovánka, kterou vám teď teda jako ještě ukážu, jsou polibky vloček. To už je vyloženě vánoční, že jo? A tady tím, že já jedu postupně, tak tady mě čeká automaticky ten obrázek. Jo, tady mě čeká tento a chtěla bych, kdyby se mě povedlo je dokončit letos ještě, i když jako nejsem o tom úplně přesvědčená, ale mám tady už fakt jenom snad 4 obrázky, držte. No, 4. Jsou tam 4 obrázky, které ještě zbývá dokončit, takže bych byla ráda, kdyby polibky vloček byly dokončený, ale uvidíme, jestli se to stihne, no. Bude to taková trošku výzva vzhledem k tomu, kolik toho mám rozdělanýho a kolik toho mám v plánu. Ono to jako nejsou nijak, ty obrázky nejsou nijak složitý, že by to vyžadovalo nějak moc práce. Jo. Mám třeba vyzkoušený, že se tady dají použít i markery do toho, jo, takže a pitpenny a to, takže to jsou věci takové, kterýma to jde docela rychlejš. Takže jde jenom spíš o to, jaký čas jim vyhradím, no. Každopádně uvidíme. Uvidíme a pak sami posoudíte, jestli se mně podařilo nebo ne, no. Takže to je asi dneska všechno. Taková moje ukázka toho, co mám rozpracovaný, myšlenka na tak nějak rozpracování dalších obrázků, který mě čekají. A takovej nějaký ten plán osobní mám a já si nestanovím žádný limity, jakože prostě to musí mít hotový do konce měsíce nebo tak. To jako rozhodně ne. Prostě když je rozdělám a stihnu je v tom měsíci, tak fajn. A když je rozdělám a nestihnu je, tak je uvidíte příště. To jako já zase tak nějak extrémně neplaším. Jo. Takže tak, no. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám videjko líbilo. Zase to bylo trošku něco jiného. A
Co příště? Příště, teď teda, jak už jsem říkala, čekám ještě na nějaké omalovánky, které mě mají přijít. Trošičku už zase koukám, jestli někde neobjevím něco, co by se mně líbilo. takže nevím, jestli možná si něco objednám. A pokud by teda nebylo listovací, tak příště už zase bude malovací. Tak jo? Tak si mějte krásně a kdykoliv, tak mi napište do komentáře, kdyby cokoliv automaticky. Tak jo, ahoj.